A jak dlouho už hraješ? No jako já nevím. Začala jsi teďka někdy? No ne, už dávno. Ráda hraju rockfinále a Riders. Věříš si? Dobře. Věříš si? Přeju se, abych vyhrál první místo. Máš nějakou oblíbenou skladbu? To se mění. No tak letošní ročník byl naprosto mimořádný. Samozřejmě už tím, že vlastně neměl být a že do poslední chvíle se nevědělo, jestli se konat může nebo nemůže a za jakých podmínek a jestli teda vůbec někdo přijede, anebo všechno bylo strašně otevřené. A takže jsme sledovali, kolik chodí přihlášek a jestli se vůbec o to bude zájem v těch podmínkách. No a říkali jsme si 40 lidí, už by to byla dobrá soutěž. No a pak teda jich bylo 72 a to nás úplně dostalo. A nečekali jsme, jaká úžasná úroveň bude, protože to je prostě pro nás pořád nějakým způsobem úplně neuvěřitelný, jak ty děti dokážou hrát krásně, přirozeně a už jsou to mistři, ty ruce jim fungujou, vědějí, co s nima mají dělat, dokážou poslouchat u toho klavíru, dokážou si hrát s časem, dokážou prostě využít i ten obrovský prostor, dokážou se okamžitě zasimilovat na tom nástroji, který zvlášť tady v téhle koronakrizové době je něčím naprosto mimořádným, protože doma kdo ví, co mají za nástroje, že jo? Jestli hrajou na klavinovu nebo jestli hrajou na pianino. Prostě letošní ročník byl absolutně mimořádný. Příští rok už bude stejně veliký. A nebo na to můžeš spát. A budeš si moc hrát, anebo mu ukazovat, jak hraješ se. A pak si ho srovnáš zase jako šneka. Jo? Co z toho hraješ nejraději? Noveletu. Noveletu hraješ ráda. A proč ji hraješ ráda? Protože je hezká. Tak můj talismánek je, já si to pokaždý střídám, ale většinou si sem nosím tygříky. Ale ty to musíš umět skočit do toho rovnou. My to si takhle tam házíme, anebo to krásně rozmazáváme. To je ono, poslouchej ho. Nestrať ho, nestrať ho. Rozmazávání, aby ten tón zůstal dlouhý. Jinak on jenom narazí, on na nás prostě jenom ostře skočí a hned se ztratí.
Tak na tuhle soutěž jsem hodně trénovala, protože tuhle soutěž mám hodně ráda. A vlastně dneska jsem si prostě zbalila šatičky, všechny věci, které si mám vzít nebo chci vzít. A vyrazila jsem. A udrž slavý levo. A klid. Zastav se. No, ale to bylo... Co to, proč se mi to nelíbilo? Co bylo špatně? No, ale co jsi udělala špatně? No, naraz. No tak musíš to mít v uchu, musíš to mít připravený. Úplně levo. Tak já myslím, že jsem zahrála hodně hezky a fakt jsem z toho dost unavená. Krásně. Jak to dopadne, o tom se bavit nebudeme, ale hrála si prostě nádherně. To je důležitý. To strašně mě to těší, moc opravdu. Jako fakt veliká radost, moc vám gratuluju. Děkuji. Co se týká bodování, tak to bylo těžké. V některých kategoriích to šlo dobře, protože tam v podstatě bylo jasně daný ta hvězda, pak ty velmi šikovní a pak takoví ti, co v podstatě jsou ten lepší průměr. My jsme tady neměli nikoho, kdo by byl špatný. Tohle to bylo neuvěřitelné. Takže ty okrajové kategorie, tam to šlo docela dobře, ale v té druhé kategorii, kde jsme měli tady ty 4 adepty 10 a 11 letý, kteří všichni dostali od všech porodců zhodně 25 bodů. A jenom jsme se po sobě koukali a říkali jsme, kam ještě bychom mohli jít, a nebyly to jenom tyhle 4, pak jsme měli 7 druhých cen, kde kdokoliv z nich by v jiném ročníku mohl být vítěz. A pak jsme měli ještě další 3. ceny, kteří by na jiné soutěži taky byli vítězové. Takže tam to teda bylo strašně náročné nějakým způsobem ocenit opravdu to, co se nám tady vylíhlo, ale byla to tak neuvěřitelná radost je poslouchat. Ještě pořád to v sobě i po tom koncertě vítězů, protože to je vlastně obrovský dárek pro nás. Čím vycházíš z téhle soutěže? Dosáhla jsi nějaké ceny? Jo, mám první cenu. Gratulujeme. Děkuji. Já ho hodnotím velmi pozitivně, protože jsem nečekal za prvé, že se zúčastní tolik lidí a že bude taková úroveň, protože jak všichni vědí, letošní rok byl poznamenán epidemií, na školách se nevyučovalo, děti neměly hodiny se svým pedagogem, takže jsme měli obavu, že jich přijde málo a až hlavně nebudou připraveni. A ono se ukázalo, že nejenom, že jich přijelo stejně jako kdykoliv jindy, ale navíc mnozí z nich byli připraveni ještě lépe, než když chodí na ty pravidelné hodiny. Ono to bylo tím, že přece jenom těch kroužků a těch dalších povinností, co mají ty děti, bylo v tomto roce méně, takže ti, kteří to mají rádi a kteří chtěli si hrát na ten klavír, tak asi měli možná více času na cvičení. Tak se připravuju, takže snažím se chodit co nejvíc k paní učitelce na hodiny, skoro každý druhý den. A doma cvičím tak 2 až 3 hodiny, i víc, klidně jak chci. No tak já někdy improvizuji již v různých tóninách, abych si procvičil jak prostě ty předznamenání, tak prostě i rychlost těch prstů a abych měl tu jistotu, když třeba v něčem vypadnu v nějaké skladbě, tak i kdybych třeba nějak maličko zaimprovizoval. Dobrý, tak to si třeba pomalu zahrát teďka pořád.
vystoupení se cítím dobře, protože je to úleva, povedlo se mi to, tak si myslím, že dobrý. Začala jste jít výborně a potom si zase začala trošku, co? Těžknout a ty tóny začaly být zbytečně dlouhý, který ještě nemusí být, jo? A jak se cítíš teď před vystoupením? Před vystoupením se trošku bojím, ale jinak se těším. Jo, pořád vnímám tu hudbu, že někam jde. Pořád tam jde. Já ji neschovám, já ji beru sebou. Já z ní mám radost z toho. Po vystoupení se cítím skvěle a myslím, že to dopadlo dobře. V tom sále, než ten zvuk tam doletí tam zpátky, a když ho budeš sekat a budeš ho stále jakoby táhnout dozadu, tak všichni budou mít takový pocit, že tě někdo takhle prostě brzdí, jo? Mně se vždycky, když hraju tak ty skladby, tak se mi vždycky líbí všechny. Paní učitelka mi říká, ať riskuju. Hudba mě dokáže rozveselit i dojmout. Co se děje v zákulisí před výkonem, to samozřejmě my jako porota nevíme tam, takže, ale pokud mám zprávy, tak někteří jsou velmi zamlklí a soustředí se a někteří jsou naopak velmi upovídaný a lítají tam vzadu po té místnosti, v které se mají připravovat. Takže je to, asi to záleží na tom, o jaký typ toho dítěte jde. Když si zavřu oči, tak líp slyším, líp se můžu soustředit na to, co slyším a někdy jako i to pomáhá se vžití do té hudby, ty zavřené oči. Často si třeba představuju, když něco hraju, třeba, že jsem v nějaký záhradě a tam jsou nádherné květinky, anebo někdy máme nějaký příběh podle nějakého filmu nebo podle nějaké knížky, nebo nějak tak, to je vždycky jiný. Nemůžu příští rok už přijít, takže jsem ráda, že se to jako povedlo a mám to tady ráda, no, bude mi to chybět. Tak 80% těch účastníků opakuje. To znamená, že už je známe z minulého roku a těch 20% je nových, to jsou ti, kteří si to takzvaně přijdou zkusit a když se jim to tady líbí nebo dokonce jsou úspěšní, no tak pak už zase jezdí dále pravidelně až do toho věku 15 let, kdy už potom ta soutěž pro ně končí a pak už jdou takzvaně na ty dospělácké soutěže do světa. Ty náladu, jakou to mělo. Mě jsi tak do toho vtáhla, do té hudby, ty jsi tak tvořila. Nádherně ti to znělo. Atmosféru to mělo úžasnou. Jo, tak víme, co tam bylo kde jinde, ale mně se líbilo, že když tam
třeba. Tak se to pak opakovalo a věděla jsem teď to neudělám znovu špatně, teď si to ohlídám. A o tom to je ono. Hrozně tě chválím, mám radost. Jo, bez babi spokojená. Na tady tuhle soutěž jsem se připravovala ne moc dlouho dopředu, protože jsem, jak byla teďka koronavirová krize, tak jsem vůbec netušila, že bych sem jela. Nevěděla jsem, jestli se vůbec bude tahle soutěž konat. A nakonec jsem se tak, pár týdnů předtím rozhodla, že teda pojedu. Já myslím, že tento ročník bude ve znamení prostě roušek, ve znamení prostě toho, že na poslední chvíli jsme všem psali, ano, přijeďte, soutěž bude, zatímco jinde už je to od února vypsaný, je to jasný a vlastně teď jsme definitivní stvrzení dávali ani ne měsíc před soutěží. Takže ty soutěžící se připravovali, ale vlastně ještě těch 4 týdny před soutěží nevěděli, jestli budou moc přijet nebo ne. A to si myslím, že bude taková jako, já nechci říkat jako černá skvrna, ona to nakonec dopadlo všechno velmi pozitivně, ale prostě bude to, co si budeme pamatovat, že v tom roce 2020 to nebylo tak jednoduché.
Těšíme se na 30. ročník v příštím roce. Děkujeme, že jste tady s námi.